Ahoj, zdravím všechny příznivce elektrokol. Dneska se podíváme trošku blíže na tohodle úžasného draka, černého draka. Highbike 160 km dojezd. Tuhle tu mašinu nabijete za 4 hodinky a můžu vám říct, že těch nabitých 160 km vám vydrží opravdu hodně dlouho. Ke každému elektrokolu v pražské energetice samozřejmě dostanete nabíječku a zámek. Všechno najdete v tomhle baťušku, ve kterém je samozřejmě i dostatek místa pro vaše osobní věci, které si můžete vzít na výlet. Na elektrokole je fakt legrace. Moje nejčastější cesta byla do práce, do Rádia Kiss, a když vyšlo počasí, tak to bylo někdy i 3x týdně. Prima kolo. Normálně bych na normálním kole tolik kilometrů za tuhletu testovačku nenajel. Moje nejdelší vzdálenost byla 60 km za jeden den, 30 tam a 30 zpátky. Na normálním kole bych to fakt nedal, to mi věřte. A to je na tomto super, že vás elektrokolo vytáhne do přírody. Protože na normálním kole byste si to třeba netroufli, nedovolili. A ještě k tomu, na elektrokole je to prostě zábava. A už jedu na silnici. Ano, už jedu na silnici. Ale zatím tady nikdo není. Tak na tomhle elektrokole jsem už ujel zhruba 500 km za tu testovačku. A musím říct, že velká spokojenost. Motor Bosch šlape jako švýcarský hodinky. A i přes svou trošku větší váhu se na něm šlape velmi lehce. Highbike od pražské energetiky. Můžete si ho buď to koupit, anebo také půjčit. A pokud jste elektrokolo ještě nikde nevyzkoušeli, tak si ho fakt půjčte, protože to je skvělá zábava. Jede to prostě samo. Pecka.